virtuálních prohlídek. Vyvinuli jste vychytávku, která umožňuje do klasické virtuální prohlídky vkládat videa, webové odkazy a další objekty. Tak, a já jsem úplnej amatér analfabet. Dokážu si představit video a teď vysvětlete mi to opravdu názorně, o co vlastně jde. Takže dobrý odpoledne. Já jsem taky býval amatér tady v tom. My jsme v tohleto vyvinuli dva s bratrem, on je ten ajťák a já jsem spíš ten obchoďák nebo markeťák. Jak to funguje celý? Aby si to mohli, protože ono to je jako docela challenge, teďko tady vysvětlovat virtuální realitu bez brýlí, bez počítače, bez wifi, bez prezentace, bez ničeho. Funguje to tak, že my dokážeme vytvořit, dejme tomu, když budeme na tomto místě, vytvořit virtuální prohlídku, jako je Google Street. Tím se nelišíme, děláme to vlastně nás stejně. Vlastně Google je jeden z našich menších konkurentů. A my uděláme tady vlastně jeden bod, to znamená, jako nafotíme tady takový Google Street, si to představme. Budu se tady moc procházet a ty objekty, ty věci navíc, to, co jsme zlepšili, je to, že ten DAP, který tady je, se bude opravdu hejbat. Ten zvuk, ten šumoc, co tady je, tak tady bude prostě takový, tak uslyšíme, jak se tady lidi povídají, uslyšíme nás tady dva, jak si povídáme. Máme tady, dáme naproti nám je Fakulta životního prostředí, takže když kliknu na ten stánek, tak se dostanu tam, kam si teda ten klient to bude psát, takže třeba na oficiální stránku životního prostředí. A je to všechno propojené mezi sebou. Pak tam vkládáme věci typu toho, že když si v té virtuální prohlídce, to znamená, když si tam kliknu, třeba dejme tomu na ten kostel, tak se mi objeví třeba informace o tom kostelu, jak je nakloněný, a je to všechno propojené mezi sebou. To je taky úžasný nápad. Teďka vlastně využití, kde můžeme vidět už nějaký váš produkt někde? Využití, my jsme se hlavně celou dobu zaměřovali na restaurace a hotely. Právě kvůli tomu, že zase z té virtuální prohlídky si můžete nejenom tu restauraci prohlídnout a podívat se, jak vypadá, ale vy se rovnou tam můžete podívat, co mají za meníčko, vy si můžete rovnou zarezervovat stůl, přesně na který jako koukáte, bez toho, abyste si to někde museli hledat nebo volat. Co je jako teďko nejvíc, kde je to vidět, tak je pro... mě se to říká špatně, protože plno lidí na mě po mně jde, že fandíme Spartě, ale nefandíme. Ale udělali jsme virtuální prohlídku pro fotbalovou Spartu, takže si můžete projít celý stadion, můžete se kouknout, jak vypadá prostě ten stadion z prostředka hřiště, kam se ne, že každý nikdy nedostane, ale to těžší se tam dostat. Můžete si projít kabinu, kde se prostě ty hráči hejbou. Takže vy jste v kabině, Laflata si tam zavazuje kaničku, Dočkal se tam rozsvičuje, vťuknete na jejich dres, můžete si koupit ten dres, jo, to jsou přesně tady ty věci. Takže to je Sparta, Teplice, to jsou dva fotbalové kluby, které jsou asi nejvíc vidět, protože je to pro ty lidi nejvíc asi zajímavý. A teďko se jedná i o... Máme vlastně pro virtuální prohlídku, no, teď si nespomenu, pro hotel Les, takže si můžete projít vlastně pokoj. Zase, jste v tom pokoji a ten pokoj, ve kterém se rovnou procházíte, tak si můžete zarezervovat. Není to nic, že si musíte hledat teda novou stránku, nový rezervační systém, najít si to, kliknout, ne, s jedním kliknutím si rezervujete ten stůl. Já tady vidím, a teď možná se budeš smát, protože si řekneš, to už mě dávno napadlo, já tady vidím produkt, nebo ten produkt by se dal využít v realitním trhu. To znamená prodeje bytů a tak dále, to předpokládám, že o tom uvažuješ, nebo už dávno to je? Tohle byla jedna věcí, kterou jsme tušili hned jako první, hned jsme potom šli jak hladoví. Tam byl obrovský problém. Ty makléři to chtějí, oceňují to, líbí se jim to, opravdu jim to umožní a urychlí práci, protože já si na jednom místě můžu projít 5 baráků. Ten makléř, ne že to je neosobní, ten makléř tam je v té prohlídce s ním, jo, on v tom videu tam s ním chodí a povídá si s ním. Jo, povídá. Má tam připravený nějaký řeči, ne? Že si s ním úplně traktivně povídá. A takže my jsme si tady na tady ten trh, na ty nemovitosti jsme se už chtěli dostat dávno. A problém byl vždycky v tom, že ty makléři to nemají kam vystavit. A protože je jasný, že když já jsem makléř, mám své stránky, tak já si to vystavím na své stránky, tam mi chodí 100 lidí denně, pak jsou ale stránky jako S-reality, Dnes-reality a takovýhle, kam stojí 100 000 lidí denně. No a když to takhle přeskočím, takže ano, tam už jsme se dostali a vlastně spolupracujeme s jedním z největších
firem v Čechách na tomhletom odvětví, kdy jim překopáváme inzertní systém, aby si lidi mohli projít byt ve virtuální prohlídce. Takže už žádný fotky typu záchod, gauč, ne, prostě člověk má přehled celým kontextu, jak ten byt vypadá. Tak to je úžasná věc. A teďka stejná otázka, jako dostala Martina, tak i pro tebe. Ty jsi měl nápad s bratrem, předpokládám, a ta cesta k inovačnímu centru, k těm lidem, kteří ti pomohli teda ten nápad někam zvednout až do téhle podoby. Jak si můžeš popsat takový ten postup, jak to fungovalo? Ten nápad nějak vzniknul, s bráchou jsme to dali nějak dohromady. Jako úplně ta cesta byla taková, že a to je jako moje taková rada, když se všechno ptá, nečekali na nic, zase to budeme mít dokonalý, ale šli jsme prostě s tím polotovarem na trh, takže jsme už ještě předtím, než jsme vůbec věděli, jak to funguje, tak už jsme to vlastně prodali Teplicím. A přihlásili jsme se potom na základě toho do týmového rozjezdu, ty jsme vyhráli. Na základě toho jsme se dostali teda nějak do podvědomí a kde se vlastně jsme se spojili, protože v té porotě Týmopa Rozezdek byl i ředitel inovačního centra, tak si nás vlastně pozval, že bychom to mohli rozvinout ještě rychlejš. Jo, že už jako máme potenciál, máme nějaký směr, ale všechno to může být mnohem rychlejší, než jakou cestou jdeme. Takže jsme se vlastně spojili, setkali jsme se, pokecali úplně jako na pohodu nezávazně, a dostali jsme se vlastně do toho Startup Go, což je ten inkubátor inovačního centra, který pak nás hodil do nás takovou jako nalejvárnu. To znamená, že jsme se jednou týdně setkali, 5 hodin do nás drtili, prostě fakt soft skilly, hard skilly, všechny tady ty věci kolem toho, aby my jsme nějak vyrostli a dokázali to nejenom rozvinout ten produkt, ale hlavně rozvinout i nás samotný, protože ty soft skilly, já pořád říkám, že to je jako to jedno z nejdůležitějších a taky těžko naučitelné. Já tady nám stojí Ondra, hned využiju. Ondro, co vlastně, když se podívám na Martinu, která samozřejmě je úspěšná, vyvinula svůj nápad do úžasné věci, dívám se samozřejmě tady na Péťu, co by měl mít takový jako začínající podnikatel v sobě, aby vy jste z něj dokázali udělat tyhle ty dva úžasní lidi, kteří jsou úspěšní. To znamená, ti lidé, co k vám jdou, řekni mi 2-3 vlastnosti, co po nich ty tvrdě budeš vyžadovat, aby si s nima ty se svým týmem začal dělat. A jestli to nebudou mít, tak nám nechoďte. Tak v první řadě je určitě mít ten nápad. A mít ten nápad a mít odvahu přijít za náma. Protože někdy to je o tom, že spousta lidí má nápady, sedí s nima doma, říká si, no tak já bych na tomhle nápadu vydělal já nevím kolik, ale už nezvedne ten zadek z té židle a nepřijde. A my ty služby poskytujeme bezplatně, zdarma a prostě první věc je přijít vůbec. Začít se o tom nápadu bavit a potom asi druhá důležitá věc, nemyslet si furt, že to je jenom nápad. Přemýšlet o tom jako opravdu, ano, tohle je můj život, to je biznis, který chci dělat. To je dobré síto, mám-li to také nazvat podle toho, jestli ten člověk na to má nebo nemá. Já tamhle skočím zpátky k Martině, protože já mám otázku také pro vás dva a mě by zajímalo, Martino, kde se vidíte tak cca za 5 let? Co by měl být takový ten, už po startovní čáře, už jste vyběhla, jste na prvním kilometru, ale závod má 10 kilometrů, to znamená, kde budete chtít být v tom cíli na tom 10. kilometru? Tak já bych chtěla vytvořit tým Homovic, který jakoby se kolem mě tvoří. Vlastně můžu i představit tady Milan Drábe, tady Honza a vlastně i Icu bych představila Radek Miškovský a tady Honza Flight. Takže určitě ten tým se tvoří kolem mě a doufám, že vytvoříme brzy firmu, která bude vlastně úspěšná a nebudeme vyrábět jenom zábalové pásy, protože máme spoustu okolasové maminy, které mají nápady a rádi bychom je i potom podpořili didaktickými pomůcky, různými zajímavými dalšími věcmi. Tak
přejeme úspěch, protože já si myslím, že tenhle ten tým má ohromný potenciál. No a samozřejmě, Petře, otázka stejná na tebe. To znamená, za 5 let, kde by ty ses viděl, co by tak mělo být? Já jsem tady tu otázku vždycky neměl rád, protože jsem si vždycky říkal, jsme teď, tady, užívej, funguje, neřeš. My jsme se s tím dlouho prali, protože jsme neměli nějaký směr, úplně přesně, nám něco fungovalo a to něco prostě fungovalo dobře, generovalo peníze, my jsme byli v klidu, v tom své komfortní zóně, v tom pohodlí, ale nakonec jsme si fakt dali takovej víkendovej, dneska se tomu říká jako možná hekaton, ale my jsme si dali prostě takový víkendový sezení s bráchou, pokecali o tom a máme 2 směry. První směr je vlastně prodávat virtuální realitu do firem, a to tak, aby využívali pro své interní využití. Jo, ono to tady bych vás jako nějakým geografickým informačním systémem. Jo,